Ahoj Jiříku, slyšíme se? Ahoj, ahoj Davide, slyšíme se? Tak to je naprosto skvělé, všechno klaplo tak, jak bylo minulý týden, tak chvilku počkáme na tu 10. hodinu. Jasně. Ty jsi v Instagramu ohromná hvězda, takže ty s Instagramem určitě problém mít nebudeš. Kuba taky, já jsem Instagramově takový vyukaný začátečník, takže snad to půjde, ale minulé povídání dopadlo všechno skvěle, takže doufám, že to dneska pojede taky tak. Máme hodinu, pak nás to vypne, ale s Kubou jsme zahajovali znova, takže případně, když diváci budou chtít, tak zahájíme znova. Vidím, že spoustu lidí se připojuje a taky máš přes 10 tisíc sledujících, takže se ani nedivím, že v tuhle chvíli se všichni připojí, protože jakmile začne vysílat někdo takový jako ty, tak to samozřejmě Instagram jede. Já bych k tomu ještě doplnil, že vlastně téma je takové první vysílání live, takže uvidíme, jak to dopadne. Ale ty jsi Až dobrý takhle? moderátor, takže to zvládnem, si myslím. Tak já to budu potom povídat, ještě až začneme oficiálně, zatím je to takové neoficiální povídání, aby jsme opravdu sečkali na tu 10. hodinu, vidím, že 10. už je, ale stále a stále se připojí lidi, takže ještě chvilinku vydržíme, já to potom budu povídat, že je to zejména pro děti, takže jak jsi i dával takovýto Insta stories, že Jirka učí dneska, tak opravdu dneska Jirka Homoláč učí. A já jsem úplně nadšený, že jsi do tohohle projektu šel, protože někdo takový jako ty, povídat si s ním o keni a o běhání je pro mě úplně famózní. Když se známe dlouho, tak i tak si myslím, že spoustu otázek se těším, jak budeš odpovídat, protože sám na ně dopředu neznám odpověď a těším se na to. Já taky na ně neznám odpověď, tak snad to dobře vymyslím a dobře odpovím. A hlavně doufám, že to bude přínosné pro děti, že trochu Určitě seznámíme ano. s Afrikou, s Keňou a Určitě ano. Vidím, Kuba Langhammer se připojuje. Kubo, zdravíme, to je minulý host naší cesty kolem světa. Takže až do daleké Austrálie, podívej, minulý host se připojil. Kuba, ahoj Kubo, zdravíme tě srdečně a jsem velmi rád, že jsi zůstal u tohohle projektu i jako, nejenom jako host, ale jako divák. Je 10 hodin, 1 minuta. Jirko, můžeme začít? může mít na to. Jdeme na to. Takže dobrý den, já vás vítám srdečně u Cesty kolem světa za 7 týdnů. Je to druhý díl, který nás dneska zavede do Afriky, konkrétně do Keni a máme tady hosta Jiřího Homoláče, excelentního českého běžce. Jirko, zdravím tě na tvém Instagramu. Ahoj, ahoj. Já vám Jirku představím. Vy, co sledujete Jirku, určitě stoprocentně víte, ale vy, co jste si ho třeba přidali sledování nedávno nebo netušíte, kdo to je, dovolte, abych Jirku představil. Je to český reprezentant, elitní český běžec, jeho osobní rekordy, a poslouchejte velmi dobře, jsou na 10 kilometrů 29 minut a 37 vteřin, půl maraton, to znamená 21 kilometrů a 95 metrů umí za 1 hodinu, 3 minuty a 23 vteřin a maraton plný 42 kilometrů a 195 metrů umí za 2 hodiny, 14 minut a 35 vteřin. Do toho je několikanásobným mistrem České republiky a vítězem prestižních závodů, ale pozor, současně je také absolventem Masarykovy univerzity v Brně, magisterského oboru management a sportu, to znamená, je to pan magistr. Před několika lety vyzkoušel soustředění v Keni, které bylo velmi úspěšné, a právě o této zemi a jeho sportu bude dnešní povídání. Jirko, je potřeba něco doplnit k tomuhle tomu? Já myslím, že ne, že jsi to řekl naprosto přesně a to stačí. Dobře, jedeme na to. My dnešní povídání jsme si rozdělili stejně jako minulý týden, to znamená, půlka by byla o Keni a druhá polovina by byla o vytrvalostním běhání, kde jsi naprostá, naprostá špička. Pojďme na tu Keniu. Jestli bych mohl poprosit, ty už, jak dlouho jsi vlastně pobýval v Keni, kdybys to sečet za tu celou dobu? Je, tak to teda přesně nevím, protože už jsem tam pobyl takových možná už let, že no, dohromady už to možná bude tak třeba 2 roky. Poprvé jsem tam byl v roce 2016, ale třeba například loni, tak jsem tam strávil 6 měsíců, takže vlastně půl roku z roku. Takže to je docela dost. Takže jsi naprosto, naprosto vlastně odpovědná osoba, která nám od Keni může povídat. To je jenom tak pro začátek. Jestli se můžu zeptat, kde přesně v Keni jsi byl? Tak bydlím v Itenu, v Keni. Je to takový, vlastně je to nejvýš položené město v Keni.
jinak pak jsou, víš, jako vesnice, ale tohle je brané jako nejvýš položené město v Keni. A je to nedaleko Eldoretu. A Nairobi máme zhruba 350 kilometrů, mám takové tušení. Takže lítáme letadlem z Nairobi do Eldoretu a pak ještě autem, je to asi 40 kilometrů, jedeme do toho Itenu. Mm-hmm. Ty jsi povídal, že to je nejvýše položené místo. Dokázal bys odhadnout nadmořskou výšku cca plus minus, aby jsme měli představu? Ne, ne místo, ale město. Nejvýš položené místo je, myslím, Mount Kenya 5000 něco. Je to 2400 metrů nad mořem. Mm-hmm. Tudíž klasická tak vysokorovská příprava. Přesně tak. Tady dneska my začínáme v 10 hodin. Jaký tam je časový posun vůči Keni? Jestli se můžu zeptat, jestli tam je nějaký. V tomhle období je tam časový posun pouze jedna hodina, ale v zimním čase jsou tam 2 hodiny rozdíl. Takže jako není to nic hroznýho ani z hlediska cestování. Když tam přijedeme, tak to člověk se srovná hned. Mm-hmm. Za ta jedna hodina asi problém určitě není. Co počasí? Dneska, ty jsi v České republice teďka, vím, takže když to srovnáš, jaké tam je třeba v tomhle období počasí anebo během toho roku? V květnu jsem tam zrovna nikdy nebyl, ale ani jsem se teďka, omlouvám se, nedíval, jaká je tam předpověď, ale mělo by tam pršet, protože v dubnu a v květnu začíná období dešťů. Oni nám to tak jako vysvětlovali, že nejlepší je tam leden, tam je největší teplota, to je v podstatě léto tam. Mm-hmm. Pak to postupně klesá ta teplota, ale ne nějak výrazně, třeba o 1 stupeň, jo, za měsíc. Ale v dubnu pak přichází období dešťů a to se tam ochladí. A v květnu se tam ochlazuje a v červnu je tam prej úplně nejchladněji. A hlavně prší. No a tam je to docela nepříjemný, že tady to není jak v Česku, že se můžeš schovat třeba doma, jo, zatopit si nebo tam. Tam jako když prší a je zima, tak jako je opravdu zima i vevnitř. To jsem tam zažil v létě, jakoby v srpnu. Kdy pršelo, tak jsem tam třeba i chodil někdy spát v zimní bundě, takže aby mi bylo teplo. Já totiž vím, že když se setkáváme vlastně s Keňanama na závodech, tak oni vždycky nosí ty zimní bundy a čepice. To znamená, u nich je tam, pro nás je vlastně tady jako relativně příjemné počasí, ale pro ně je totální zima, rozumím tomu. Jo, tak tam je tam taky specifický počasí, že je tam kolem 23, 24 stupňů přes den, ale klesá to přes noc na nějakých 10, 11, což už jako teplo není. A ono, kdyby člověk jakoby chladl na večer, když už tam třeba klesá k těm 15, tak se už nezahřeje, protože nemá v podstatě jak. Takže oni se vlastně udržou celou dobu v tom teple a zahřátí, aby jako třeba neonemocněli nebo nebyla jim prostě zima. Takže je tam ještě, kromě proto ještě nosí ty péřovky a to si tam člověk zvykne nosit, a i když je jako teplo, tak prostě člověk má, aby když přijde jako chladnějc, tak aby se prostě udržel v té teplotě, příjemné. My když jsme se bavili minulý týden s Kubou o Austrálii a bavili jsme se, v čem je vlastně místní klima odlišné, tak on zmiňoval vlhkost, že tam v Austrálii, že mu vlastně veškeré cyklistické vybavení rezne. Ta vlhkost v té Keni není taková, nebo je tam ještě kromě té teploty něčím specifické to počasí? Právě, mění se to v závislosti na tom ročním období. Třeba v lednu, tak tam neprší vůbec a je tam strašný sucho. A když prší, tak je tam zase jako strašný vlhko a třeba neschnou věci, jo. Takže třeba v lednu, tak vám uschnou věci, já nevím, to tam hodíte na šňůru na chvíli a je to suchý. Když to v srpnu, to může třeba 2 dny a neuschne to ani o chviličku. Takže tam se to mění v závislosti na tom ročním období. Jestli a můžeme ke Keňanům, ano, ojdej. Ještě bych chtěl říct, že ono zase v Keni je jako taky velký rozdíl, protože my jsme na náhorní plošině, v těch 2400 metrech, když to třeba v Mombase u moře, tak tam jako je samozřejmě jiný klima. Nebo když se sjede trošku níž do takových těch pouštních oblastí, tak je to taky jako rozdílný. Dobře, děkuju. Jestli můžeme malinko vlastně ke Keňanům obecně. Jak Keňani vnímají vás jako Evropany? Já si myslím, že dobře, protože oni ví, že jakoby v podstatě bílí lidi, jim tam přinesou peníze a ty peníze jim zase zlepší ten život, takže nás jako vnímají takhle dobře. A sami mezi sebou jsou k sobě přátelští, kdyby si měl vlastně vzít jako povahu Čechů a povahu jako Keňanů k sobě? Já myslím, že to je jak všude jakoby na světě, že samozřejmě když jsou kamarádi mezi sebou, tak jsou k sobě přátelští a když
kamarádi nejsou, tak se třeba spolu nebaví nebo tak, ale obecně jsou takový pozitivnější a takový příjemní lidé. Nebo aspoň i třeba vzhledem k nám, tak se chová jako hezky. Je těžký tam navázat jako kontakt, když jsi přijel třeba do toho Itenu, vy jste byli takový průkopníci čeští, teď tam vlastně vy jste tam víceméně podle mě jeli jako jedni z prvních. Bylo tam těžké navázat kontakt vlastně s těmi místními? Ani nebylo. My jsme vlastně tam přijeli, už jsme měli něco domluveného, nějaké ubytování a jak jsme tam přijeli, tak jsme se hnedka jako jich ptali a oni byli fakt vstřícní a v tom okolí jsme si našli nějaké přátele a pak se to nějak jako rozvinulo dál a tak teďka tam znám strašně moc lidí a v podstatě mě jako berou mezi sebe, jako že jsou místní, jo, že jako ti moji třeba největší kamarádi tak říkají, že už nejsou jako bílej, ale že jsou černý, jak oni. Jen tak úplně mimo řečí, umíš vůbec keňsky něco nám říct, jako takhle? Tak v Keni jsou dva úřední jazyky. Ano. No, angličtina je jedna z nich a druhá je svahilština. Ano. Tak to se něco učím, jsem tam, abych jim rozuměl, takže se třeba stávalo, že jsem měl masáž s mým masérem Stevenem a přišla sousedka Sharon a teď si něco začali bavit ve svahilštině a jak jsem už znal nějaký ty slovíčka, tak jsem jim rozuměl, tak jsem vždycky anglicky něco řekl, jako o čem se baví, oni najednou zbystřeli, jak to, že jim rozumím, nebo tak. Takže pak už jako se třeba nebavili jako tolik, abych jim jako nerozuměl. Dobře, a umíš něco svahilsky jako nám říct, pozdravit nebo něco takového, aby jsme měli představu? Tak pozdravit na mé habary, to je jako, že jak se máš, ano. Tak na to se odpovídám zuri, anebo poa, anebo umím i trošku kalenjin jazyk, tak to se říká jamune, jak pozdravit a to odpovíš čemek jako dobře. No ale ten kalenjin to moc neovládám, ale svahilštinu trošku jo. Tak ty už jsi typický Keňan, tobě akorát chybí ta jejich barva, pak si věříš, běhat umíš rychle, tak je to vyřešený. Tak třeba ještě, ať si řeknu tady nějakou věc, ať si nemyslíte, že umím jenom dvě slova, tak jak se řekne svahilsky, chtěl bych se naučit mluvit svahilsky, tak je to Mimini Nataka Kuenda Luadaki Svahili. Takže, tak ty umíš úplně perfektně. No, takže už jako i ve větách trošku něco. Jasně. Trošku. Pojďme zpátky k těm otázkám. Já nebudu zastírat, že jsme si je domlouvali svým způsobem trochu dopředu. Ale můžeš ještě říct, čím jsou Keňani typičtí, jestli mají nějaké zvyky speciální třeba nebo něco takového? Tak zvyky, třeba svatby se tam konají hodně v období Vánoc. To je takový zajímavý, ale je to způsobeno tím, že vlastně sklizeň je někdy v listopadu, ale zase než jakoby mají sedbu, tak to je někdy v únoru, v březnu, takže oni mají mezi tím jakoby volno, kdy se nemusí jakoby starat o tu půdu a jsou tam ty svátky těch Vánoc, takže oni třeba oslavují, nebo když dělají nějaký výročí, svatby, tak to dělají většinou v období Vánoc, nebo v prosinci. A nějaké třeba ranní, nebo něco, že prostě po ránu, my jsme se bavili třeba, že ráno v Austrálii funguje tak, že si jdou dát kafe a je to všechno taková pohoda. A takový ten pracovní režim těch Keňanů, já vím, že ten i ten je možná zvláštní, ale pochytil si třeba něco takového ráno, takový ty místní jídlo, místní zvyky, nebo něco takového, co tam mají? Tak ráno, tak se jde do práce běhat třeba na šestou, že se sejdou běžci a jde se běhat v šest, ale ti místní začínají určitě čajem s mlíkem, to mají taková jako místní specialita, ale mají to pochycený od Britů, protože jak to byla britská kolonie, tak to tam Britové zavedli a oni pijou jakoby čaj s mlíkem na snídani, vlastně na oběd a i na večeři, oni to pijou furt. Ale jakože by víc místní z nich, že by chodili na kafíčka, tak na to tam jako není moc čas a Jestli bys mohl ještě říct třeba místní jídlo, jaké je takové to typické místní jídlo, nebo co vy jako běžci jste tam jedli? Tak takové národní jídlo je tam ugali a to je kukuřičná kaše. V podstatě se vaří voda slaná a do toho se vsype kukuřičná mouka a míchá se to, než to stuhne. Je takový v podstatě beton. A oni to mají jako hodně rádi, já to teda nejím tam. Mám tam jako radši jiný jídla, ale oni to mají jako hodně rádi a nechají si moc na to jako šáhnout, že,
že jim to jako fakt chutná. A jakože opravdu jim to chutná, říkají. A pak A další můžu ještě se, ano? Z potravin, co se tam hodně využívá, tak jsou třeba fazole. Právě to se dává tady s tou kaší a různě hrášek, fazole mungo, rýže se tam hodně jí. A ovoce, mango, banány, avokádo. Můžu ještě malinko, my jsme se minule dotkli školního prostředí v Austrálii, kdy děti tam chodí v uniformách, Kuba povídal, že ty dětičky vlastně jsou potom rozpoznaný, do jaké školy chodí. Měl jsi možnost třeba tohleto jako pozorovat i v té Keni, jak vypadá školní prostředí? Je to tam stejné vlastně, že jak to byla ta kolonie té Velké Británie, tak to tam Britové zavedli, že každá škola má svou uniformu a v podstatě, když dítě nemá uniformu, nebo ty rodiče si ani nemůžou dovolit třeba mít tu uniformu, když ještě se tam k tomu platí školní, tak nemůže jít do té školy. Jsme tam potkali pár dětí a říkám, jak čo nejste ve škole? A oni, nemáme ani uniformu, tak nemůžeme jít do školy. Takže je to tam vlastně podobné v Austrálii nebo v Británii. V Keni cítil ses bezpečně? Taková pro nás jako relativně exotická země? Tak já osobně jsem se v Keni cítil bezpečně, ale taky, že jo, to může být jiné třeba v Mombase, jo, to je jiné město trošku a jiná kultura tam. Ale jako v Itenu a v Eldoretu jsem se cítil bezpečně. Šel jsem tam párkrát aj sám v noci nebo večer a nikdy jsem se jakoby nebál ani. Jako v tom Eldoretu, tak se večer dají potkat jako takový jako zajímavý lidi, řekněme. Že třeba tam děti šňupou ředidlo nebo něco takového. Tak jsou jako nafetovaní tam. Takže to je jako nepříjemný, ale já jsem takový, řekněme, tmavší typ, takže já tam tak jako zapadnu, protože tam je i hodně indická komunita, takže si mě jako nikdo moc jako nevšímal, když jsem tam šel. Jestli můžu ještě otázku, dokázal by si, nebo určitě víš, jaké tam jsou náklady, kolik jste platil nebo kolik jsi platil za ubytování, ale jestli by si k tomu teoreticky dokázal, jestli dokážeš odhadnout i nějaký výdělek, kolik vlastně si tam ty lidi vydělají, aby jsme měli představu. Jo, tak ty výdělky tam prostě různí od profese, ale myslím, že jsme se ptali v jedné restauraci a to vycházelo na nějakých 60 až 100 korun na den. Což není moc, ale třeba nájem tam byl, to přepočítávám na ten kinský šiling, třeba za nějakých 8-10 dní, že si vydělají na nájem. A pak zbytek mají v podstatě na stravu a na další věci. Kolik vám třeba stojí jídlo běžně, kdyby si řekl, že si tam jdete dát do restaurace nějaký jídlo, lepší, tak kolik tam stojí, nebo do restaurace do nějaký jídelny? No právě, tam je to jako různý, tam je hodně typů stravovacích zařízení a to nejlevnější, tam se člověk nají třeba za 12 korun v podstatě, jako že si nacpe břich. Ale pak jsou v tom Eldoretu normálně i nákupní centrum, tam je KFC a tyhle, tak tam je normální běžný ceny, jak znáš Česka. Jo, takže tam zase chodí jiná sorta lidí. A kdyby si teoreticky měl říct jako výdělek náklady, je to podobné v České republice, jako v České republice, nebo to je vyloženě jinak, kdyby si to měl jako takhle porovnat úplně? Já si myslím, že když se to porovná úplně, tak je to v podstatě stejný. Že v Česku máš taky bohatý lidi, chudý lidi a tam to bude podobný. Jakože jíst, co, ne všichni samozřejmě, jíst, co mají, bydlet, kde mají, ale v Česku to máš to tak jako stejný, že máš prostě lidi, kteří potřebují podporu a nebo mají hodně. Rozumím. No. Takže... dokázal bys si představit tam žít natrvalo? Ty jsi tam žiješ relativně dlouho, ale kdybys tam měl žít jako vyloženě natrvalo? Jakože třeba 2 roky v kuse, nebo třeba. Ani bych se vrátil. To nevím, ale jakože 3 měsíce tam vydržím jako v pohodě, nebo opakovaně, ale samozřejmě v Česku tak mám taky jakoby domov a rád se sem vracím, takže to tady mám taky rád. Ale jakože nějakou to část kariéry bych třeba jako tam vydržel, kdyby to bylo nezbytně nutné.
Zeptám se, kdyby jsem teďka chtěl se sebrat a řeknu, pojedu s Jirkou Homoláčem do Keni. Co ty mi musíš říct, aby jsem vlastně, aby mě tam pustili, jestli jsou to prostě nějaká víza, očkování nebo něco takové. Tak když přejdeme to, že teď je ta koronavirová krize a moc nic nelítá, takže Jasně. za běžného stavu tak stačí si tak měsíc dopředu udělat očkování a to potřebuješ mít žloutenku AB, to někteří lidi Bčko mají normálně už teďka, žlutou zimnici, břišní tyfus a to je tak asi všechno. Já mám ještě naočkovaný meningokoky, ale to je dobrovolný, nebo není to tam vyžadovaný. Hlavně je ta žlutá zimnice je tam vyžadovaná. Hlavně když přelítáš ze země, kde se ta žlutá zimnice vyskytuje, takže kdybys třeba letěl z Vídně přes Addis Abebu, přes Etiopii a pak letěl do Keni, tak oni by si vzali očkovací průkaz a podívali se si na žlutou zimnici, i když jenom jakoby přelítal přes tu zemi. Jinak jako když poletíš třeba přes Istanbul, tak to nekontrolujou. No, pak si koupíš letenku a musíš si udělat vízum. Na internetových stránkách se tě ptají tam na různé věci, jestli jsi nebyl z nějaké země násilně vyhozený nebo neměl problémy s policií a takové věci. A když ti udělí vízum, pak ještě o tom rozhoduje úředník na tom imigračním úřadě na letišti, ale to většinou bývá bez problémů, nebo se nějak domluvíš. Takže očkování a vízum, to je důležitý. Ano, děkuji. Jestli se můžu zeptat, kdyby jsme letěli spolu do Keni, kam bys mě vzal a proč v té Keni? Kromě Tak Itenu. asi bys chtěl vidět nějaký hory, tak možná na Mount Kenya bych tě vzal, i když tam jsem nikdy nebyl, ale byli jsme na Mount Elgonu, což je hora o výšce 4222 metrů. A tam je taky pěkný výhled. Ještě je to by vlastně v safari tam okolo. A takový sloní jeskyně, tam, kde chodili sloni a obrušovali si tam kly. Pak jsou tam ještě v té jeskyni netopíři a tam byla objevena nějaká nemoc Marburg, něco podobného ebole. Ale netopíři, no tak ono. Ale to už je, myslím, nevím, 30, 40 let zpátky, ten Marburg. A na další safari třeba kolem jezera Nakuru, Baringo, tam je to krásný. Uvidíš rochy, žirafy, zebry, všecko. Poslední otázka o Keni. Tři slova, která tě napadnou první, když se řekne Kenia. Příroda, volnost a nevím, teď mě třetí nenapadá. Já mě napadlo, ale teď čekám, jestli ho řekneš ty. Nevím, běhání třeba. No, já jsem si zrovna říkal, jestli tam to běhání zazní. A teď jsem si povídal, možná tam dá něco jiného, ale tím je jako krásný. A to je jako tohle není domluvený, to chraň Bůh, ale mně se líbí, že to běhání, to třetí slovo vlastně nás jako posouvá právě k té druhé části našeho hovoru. A to je to běhání. To je to, v čem si vynikající, v čem si jeden opravdu top atletů, kteří jsou si zván na prestižní závody, vyhráváš prestižní závody. Takže pojďme k tomu běhání. Proč teda, ono už to zaznělo, ale jestli bys ještě mohl zopakovat, proč jsi vlastně zvolil běhání? Protože já vím, že tvoje sportovní kariéra není jenom o běhu. Já mám pocit, že tam aspoň někde se píše, že bylo nějaké zranění, které tě vlastně v tom běhu posunulo. A proč teda vlastně ta Keňa? A v čem je ta Keňa pro tebe tak, co ti tak dá do toho běhání? Tak běhat jsem začal závodně proto, že jsem se zranil na fotbale v nějakých 17 letech a byl zranění kotníku, měl jsem sádru na noze, potom po sundání sádry si mě nešli dělat takový ty pohyby do strany a předtím už jsem jako byl nejlepší v tom týmu fotbalovým jako s fyzičkou a i za školu jsem na základce běhal 15 stovky a různé závody. Takže jsem si řekl, je to takový individuální sport, zkusím to. Fotbal už mě taky trošku jako nebavil, že tam ten výsledek je ovlivněn dalšíma 10 spoluhráči. A prostě zkusil jsem to, šlo mě to a už jsem u toho zůstal.
jaká byla ta druhá část otázky, teď jsem to A zapomněl. potom část otázky, proč vlastně to je běhání, Keňa, Jo. naprostá světová jako světová elita a ty a Keňa. Proč vlastně Jo. zrovna ta Keňa? No tak jak jsem pokračoval v tom běhání, tak přišly nějaké ty úspěchy, posouval jsem výkonnost, no ale kolem roku 2014-15, tak mně přišlo, že mám takovou nějakou stagnaci a chtěl jsem to posunout. Takže jsem přečetl knížku Běhání z Keňany a to se mi zalíbilo. Tak jsem si říkal, tam bych se chtěl jednou podívat a prostě vyzkoušet třeba trénovat s těma nejlepšíma, jak to funguje a třeba mě to posune dál. No ale ještě jsem dělal tu vysokou školu, takže tu jsem dokončil a v podstatě hnedka potom, co jsem dokončil v červnu, tak jsem si začal v září shánět informace a v lednu už jsme letěli poprvé do Keni a od té doby vlastně každé jaro a pak ještě další měsíce teďka, tak jsem tam navíc, protože se to osvědčilo. Jsem si vlastně zlepšil poprvé osobní rekord asi o 2 minuty na půl maraton a na maraton asi o 5. Takže se mi to jako zalíbilo, že to jde a tam ta atmosféra je jako nádherná, takový člověk tam má takový klid, může se soustředit na to a posune ho to. Tam, kdo by chtěl vidět, já jsem na YouTube viděl vlastně tvůj, že jsi tam ty, David Váš a Jirka Cirik, takže tam je nějaký dokument o tom, mám pocit, že se to jmenuje Češi v Keni, nebo nějak tak, nebo Běžci jaký v je Keni se název. to jmenuje, Běžci v Keni. Tak Běžci v Keni a já vím, že vlastně po absolvování tohohle soustředění jste všichni tři stáli na bedně v rámci pražského půlmaratonu, pokud se Jo, nepletu. tak Takže tam to bylo to je velmi... takový druhý díl, co se jmenuje Cesta na pražský půlmaraton. Taky kratší, myslím, Ah, video. pardon. Ale ne, v pohodě, to i ti Běžci v Keni, tak to je vlastně z předchozího Tak. ročníku. Takže kdo by chtěl vidět, tak je to vlastně pozvánka, dá se to najít na YouTube a můžou se ty lidi podívat, jak to tam vypadá. Jirko, ty běháš spoustu závodů, já vím, že běháš okolo Priglu a tak dále a jsou různé vzdálenosti, ale jaká vlastně vzdálenost ti nejvíc sedí a kde si myslíš, že jako máš ty největší úspěchy? Tak zatím myslím, že ono se to tak těžko hodnotí. Nejradši mám závody od 10 km po půlmaraton, ale největší úspěchy bych chtěl mít na maratonu, což vlastně na podzim už jsem po dlouhých letech nebo po pár letech zlepšil osobní rekord a posunul ten čas. Každopádně myslím si, že to ještě není konečná a že to posunu ještě o mnoho víc. Protože tam ten jsem týden před závodem zase trošku ochořel, nějaká rýma, takže to nebylo úplně ideální. Tak věřím, že do budoucna budu nejúspěšnější na maratonu. Zeptám se, máš trenéra a kdo to je? Ano, trénuje mě Robert Števko, je to vlastně taková ikona československého běhu. Má nejlepší časy, myslím, od 5 kilometrů, kdyby se to vzalo jako československé nejlepší časy od 5 kilometrů po maraton. Takže trénuje mi ten nejlepší. Trénuje tě ten nejlepší, znáš jeho čas na maraton? 2:09:53. Je to. Tak po 2:10, tak to je neskutečný fofr. Kolik toho za... pardon? Musím makat, abych se tomu přiblížil. A nebo překonal. To by bylo úplně nejlepší, kdybys překonal. Ale vím, že teďka si zaběhl na maratonu velmi dobrý čas 2:14 a je tam progres na Tokio, ale k tomu se určitě dostaneme. Máš představu, kolik toho za rok naběháš a kolik vlastně za rok věnuješ tomu tréninku teoreticky času? Kilometrama to bude asi kolem 7 000 kilometrů. 7 200. Teďka právě mám šňůru poslední 4 měsíce, tak kolem 800 kilometrů nebo je přes 800 měsíčně. Ale jakože třeba v minulém roce tam byly nějaký měsíce slabší, když jsem byl třeba nějak jako nemocný nebo byly závody. A teďka, jak nejsou závody, tak vlastně v podstatě furt trénujeme kolem 30 kilometrů denně, takže on to naskakuje. Takže očekávám, že příští rok, když by se mě na to zeptal, tak to bude daleko víc. Protože teďka vlastně poslední 4 měsíce naprosto všechno jde v přípravě, jo? Jsem zdravý a naskakuje to. Mm-hmm.
Ty jsi, ano? A na hodiny to bude, když to, myslím, když to viděl, každý kilometr nebo vynásobil 4 minutama, tak se dostaneš k tomu číslu, co je to trvá. Pak ale máš další věci jako regenerace, protahování, posilování. Jo, a ono to je ještě dvakrát tolik času. To zabere, protože ono, co vlastně otrénuješ, tak to bys měl i odregenerovat. Přesně tak, ano. My jsme se minule bavili s Jakubem ohledně, že on je profesionál, ty jsi také profesionál. Jak je těžký žít život profesionálního běžce v České republice? To je záludná otázka. Já si teda osobně nestěžuju, ale jako není to úplně jednoduchý. Třeba teďka, že nejsou závody, tak vypadla část příjmu, ale v podstatě já mám i další jakoby aktivity, řekněme, které mě jako živí, že nejsou závislý 100% jenom na mých výkonech v závodě. Takže teoreticky dá se říct, jaké jsou vlastně, dejme tomu, výdaje toho, když se nebudeme se bavit, nechci od tebe proba slyšet, kolik bereš za závody a tak dále, to je samozřejmě tvoje soukromá věc, ale kdybychom se bavili o výdajích toho běžce, kromě jídla a nějakého bydlení, musíš se řešit ještě nějakou výživu, stravu, speciální, maséry, fyzioterapeuty nebo něco takového? Tak je dobré, že hodně věcí mám jakoby vybartrovaných, že třeba sportovní výživu mě dodává firma Etic Sport, jo, v oblečení, tak mám od Adidasu, hodinky mám od Garminu, jo, a tak různě, jakože. Ale třeba regenerace, jakože sauny, masáže, tak to si jako nějak hradím ze svých peněz, co mám na přípravu a nebo co si vydělám. Takže kdyby nás slyšel teďka nějaký masér vynikající ohledně Brna a chtěl ti nabídnout barter, že tě bude masírovat, tak řekneš mu ano nebo ne? To já zase jako mám domluvený s masérem s Karlem, teďka vlastně ale zavřeno, jo, takže to je taky problém, že mám u něho jako speciální cenu. Takže Takže tím je to vyřešený. Pojďme k tomu. Ty jsi zmínil, že máš vlastně tyhle ty bartery a tak dále. Předpokládám, že máš podepsané i nějaké svým způsobem profesionální smlouvy. Můžeš poodhalit, co vlastně jakoby třeba je tvojí povinností v té smlouvě, že když teda podepíšeš něco, propagování značky, třeba vím, že jsi zmiňoval Adidas, to je velmi významná značka. Co třeba máš jako povinnost vůči Adidasu? tak první povinnost je zachovávat mlčenlivost o smlouvě. Tak tím je to vyřešené. Takže teď asi moc toho říct nemůžu. Ne, ale obecně jako. Já se zeptám, Ne, můžeš, jako. pardon, můžeš jít se na oficiální tiskovku v jiném oblečení než Adidas? To předpokládáme, že je naprosto, naprosto nemyslitelný, že jo? Ne, nemůžu, ale jako obecně, abych ti odpověděl, tak Ano. jsou stanoveny různé body, co, že jo, je to v podstatě smlouva něco za něco. Jako každá jiná. Takže jsou tam nějaké práva, povinnosti z mé strany a ze strany dodavatele. Takže když se domluvíme, teď se nebavím konkrétně o Adidasu, ale o třeba o dalších nějakých jako společnostech, že třeba musím být na nějakém focení 3x do roka nebo na nějaké akci Ano, pětkrát to do jsem roka. myslel. Tak to je nějak jako domluveno a to musím splnit. Případně za to jsou nějaké jako sankce, že jo? Ale to je jako každá jiná obchodní v podstatě smlouva. Jsi v podstatě, dá se říct, zaměstnanec. Takže já, když jsem zaměstnanec někoho, tak také musím chodit do práce a musím být tímhletím. No, já zaměstnanec jako nejsou v tomhle v podstatě. To je jenom taková jako obchodní smlouva. Jako status mám živnostníka. Jasně, ne, ale Takže jo, ale myslím si, jo. jakože. Jo, prostě, že jo, jako každá smlouva máš, co dá, nebo co dostaneš, tak to musíš jako vyvrátit nějakou protislužbu. Dobře, děkuji. Jestli se můžu ještě zeptat na jednu věc, co se týče přípravy závodu. Máš pražský půlmaraton, dejme tomu rok zpátky. Co vlastně ti běží hlavou, jak se připravuješ na závod, co se týče psychiky, taktiky, studováním soupeřů a tak dále, regenerace, jak vlastně taková příprava na závod u tebe vypadá? Tak třeba ten pražský půlmaraton,
tak to začne vždycky v lednu někdy příprava, když odjedu do Keni a mám cca 10 týdnů na to dostat se do formy. A mám v podstatě takový plán v hlavě, si udělám jako svůj, sám jako za sebe, jak by to mělo vypadat. Samozřejmě mám tréninkový plán od trenéra, který jako se musí jako držet, ale mám jakoby nějakou aj svoji představu, jak musím třeba, kolik toho musím ještě nacvičit navíc, jo, abych měl takovou a takovou jako váhu, nebo jak to říct, a prostě vyladit aj spíš tu, jako se tu hlavu, jo, protože mně přijde, že když se člověk naučí ovládat tu hlavu, tak ovládne i to tělo. Takže já začnu přípravu vlastně v lednu, ale vím, já už v podstatě v lednu vím, že budu mít v tom březnu formu. Ono se to tak jako blbě vysvětluje. Ono pro někoho to může být strašně jako nepochopitelný. Ale pro mě je to jako by taková, jak to říct, samozřejmost. Že nastavím tu hlavu tak v tom lednu, že vím, že prostě budu mít formu v březnu na ten půlmaraton. Samozřejmě musím trénovat, jo, to bez toho to nejde. Ale vím, že když takhle budu mít nastavenou hlavu na ten cíl, tak to všechno odtrénuji, jak mám. A když to všechno odtrénuji, jak mám, a i kdyby se třeba nezadařil nějaký den, tak to prostě hodím za hlavu. A to, že se nesmí člověk trápit jako každým nepovedeným tréninkem. A vím, že prostě bude ta forma. Je to, je to v podstatě strašně jednoduchý, ale je to taky strašně složitý. Jako se dostat do toho nějakého mentálního stavu, aby člověk porozuměl tomu tělu a dokázal ho ovládat mysli. Ty z toho, co povídáš, ty nemůžeš mít problém s motivací do tréninku. Nemám. Já prostě vstanu a jdu. Já o tom ani jako nepřemýšlím, že jestli mu mám jít trénovat, nemám jít. Já prostě to mám daný, že je to třeba ten tréninkový plán napsaný a přesto jako nejde vlak. Jako tam může být bouřka, pršet. Mě to jako nevadí vůbec. Jako, nebo neřeším banality jakoby v tomhle. Tak to je hrozná deviza. V tomhle tom jako si myslím, že pokud jako opravdu nemáš problém se motivovat do toho tréninku, že prostě to bereš, tak to je život toho profesionála, že spousta lidí řeší, dneska prší, tak nepoběžím, ale u tebe to v tomhle není, že jo? Přesně tak, no. Tak tohle je úplně skvělý, mít tohleto a možná, nebo ne možná, ale určitě to dotáhl vlastně i díky tomu tam, kde teďka momentálně jsi. Ty jsi měl možnost trénovat v Keni jako spolu s králema světového běhu. Jestli bys mohl říct, s kým ses tam potkal a jaké to je běhat vedle nich? Tak s kým jsem se potkal? Viděl jsem tam v podstatě všechny světový běžce, co znáte. S Kipchoge mám fotku, Faraha jsem tam potkal teďka v lednu. Jo. Vlastně na dalších akcích, jo, na berlínském maratonu, Bekele, že jsem potkal. To bych jako nebral, to může potkat kde kdo. Ale třeba jsem trénoval se Sondrem Moenem, to je vlastně norský běžec a on byl před 2 lety držitel ještě maratonského evropského rekordu, nějakých 2.05. Ano. A nebo s Julianem Wandersem, což je Švýcar, který tam teďka dlouhodobě taky žije. A v podstatě s těma dvouma jsem jakoby v nějakým užším kontaktu, že když jim jako napíšu, když jsou tam, jestli můžu jít s nima na trénink, tak můžu. Ale ještě bych řekl možná, že s tím Sondrem Moenem, takže jsme jakoby aj kamarádi. Že jsme pokecali při běhu, jo, a tak, protože s třeba s tím Julianem on běhá tak rychle, že tam si moc člověk nepopovídá. Jako víc, než jako prohodí, jak se máš jenom, ale jako s tím Sondrem Moenem a to je, on ho nikdo moc třeba jako nezná, ale to je taky běžec, co má půl maraton pod hodinu, maraton za 2.05 a je to strašně dobrý jako kluk. A viděl jsi tyhle ty běžce za Kipchogeho a jak tyhle kluci trénují, jak to mají nastavený, mají kolem sebe třeba tým běžců nebo jsou spíš individualisti? Tak Kipchoge, on má vlastní tým, ale oni bydlí v Kaptagatu, to je asi 30 kilometrů od Itenu. Oni tam mají tréninkový centrum, který jim jakoby vybudoval ten manažerský tým, pod který spadají. Takže ho jsem potkal jenom na závodech a jednou byl v Itenu tam v jedné restauraci, tak jsme se tam s ním vyfotili.
Takže on běhá vlastně ve skupině, což to strašně taky pomáhá. Já taky, co můžu, tak tam odběhám s klukama ve skupině, se domluvím, a nebo tam přijdu na sraz, tam jsou různě nějaké stanoviště a různé skupiny, třeba 200 lidí. Ne, prostě víš, že když přijdeš 6:20 ráno, tak tam bude 200 lidí stát a bude 18 kilometrů okruh a tam se prostě jako zabuduješ do té skupiny a než doběhneš, to tě vůbec ani nevysaje, nějak jakoby psychicky, prostě to tak jako spíš nasáváš ještě tu atmosféru a vtáhne tě to. A to taky strašně pomáhá, protože ty se cítíš pak jako jeden z nich a pak si řekneš třeba, tyjo, tak já teď doběhnu s borcama, co mají půl maraton za 60, 61, tak proč bych to nedal taky? A o tom to jako hodně je, o té hlavě na téhle úrovni, že tam už to není jako o nějaké té fyzice nebo to, ale o tom to si věřit a nebát se toho. Běžecké vybavení, boty, značka Adidas, je to jednoznačné, ale o tebe je známý, nebo aspoň pokud si vybavu, že jsme se o tom kdysi bavili, ty máš na každý závod, jakoby si bereš nové boty, a když tak proč? Nebo jako jak vlastně běžci často střídají boty? Tak ne úplně na každý závod, ale třeba na maraton, tak tu mám po každý nový boty, na půl maraton třeba každý druhý půl maraton mám nový boty, nebo taky v závislosti, jak je pro mě třeba ten závod důležitý. No a proč to tak je? Protože, jak se říká, no, nové koště dobře mete, tak nejsou jako ty boty, řekněme, vyběhaný, nebo líp se to odráží, ještě jak je to všechno nový, že to stačí jenom třeba zaběhnout 3 kilometry, 4. Nebo aspoň u mě, jo? Nevím, někomu by to třeba udělalo puchýře nebo tak, ale jak já jsem zvyklý několik let, že mám furt tu stejnou velikost nebo stejný ty boty, mám to vyzkoušený, tak mě to stačí jenom obut a můžu běžet. A nedělá mi to Kdyby si problém. někomu... Každopádně doporučoval bych každému, ať si to prvně jako vyzkouší předem, jo? Tady tuhle strategii, protože každý člověk má jiný boty, teda jiný nohy a nemusí to úplně každému sedět takhle. Kolik takhle jako vyběháš bot za ten rok? Dá se říct, jako, že opravdu jsou na odepsání? Jo, tak nevím přesné číslo, ale bude to v řádech 10, 15, 20 párů, 10, no asi tak nějak. Jako No tak nejsou na ten počet. některý nejsou úplně na odepsání, jako by z hlediska jako vizuálního, ale že už se v nich jako necítím jako dobře. Jasně, Že už jsou jako vyběhaný. jasně. Pro mě. Rozumím tomu, to je jasné, když jako naběháš tisíce kilometrů v A to bych podstatě chtěl za ten taky rok. jakoby apelovat na lidi, jako neběhají úplně ve vyběhaných botech, že taky jako tím předchází zranění. Protože když už ta bota, ta už může vlastně pak škodit, když je jakoby vyběhána. Jde No o a to, vidíš to. jako doporučuje se třeba 800 kilometrů a měnit tu botu, jo. Ale taky závisí vlastně na váze toho běžce, jo. Když mají do 100 kilo nebo 50, je to rozdíl, jo. Pro tu botu, když máš o 50, tak vydrží díl. No, tak to je zajímavá informace pro třeba spoustu běžců rekreačních, kteří se pohybují takhle a myslí si, že třeba jedny dvoje boty jim stačí do té doby, dokud se neroztrájí, a jak si povídal, to není vlastně ukazatel výdrže té boty. Máš kromě tohohle toho, jestli se můžu zeptat, máš nějaké vychytávky, co se týče bot, jak přežít maraton pro nás, dejme tomu, kdyby jsem řekl, já rozumím tomu, že nemůžu, nebo jsou borci, kteří se přihlásí na maraton, že to chtějí mít přibitý na zdi a potom 14 dní nejsou schopní stát v postele, ale takhle pro takové ty hobíky, kteří trénují a chtějí nastoupit do toho maratonského závodu. Ale ten maraton je specifický tím, že se můžeš sedřít, to třeba spoustu lidí neví, ale co takový vychytávky od takového profíka jako ty pro nás amatéry, aby jsme přežili maraton? Tak už jsem udělal pár chyb taky, za kterých jsem jako zaplatil. Třeba jsem si nepřilepil bradavky a pak jsem měl krvavý dres. To bylo zrovna loni nebo předloni. Myslím, předloni. A takže doporučuji v první řadě přilepit si bradavky, v druhé řadě zajít si včas na záchod, případně mít sebou toaletní papír. Třetí věc je mít vyzkoušený boty, aby se, a hlavně dobrý ponožky.
nejlíp zánovní ponožky a to se vám pak třeba neudělá puchýře, pokud jako sportovní ponožky, ne, že si máte nějaký bavlněný, to bych vůbec nedoporučoval bavlněný ponožky na maraton. No a někteří lidi mají problémy, že se jim třeba třou stehna o sebe při běhu a taky se můžou pěkně rozedřít, tak ještě se buď doporučuje namazat, anebo já bych doporučoval krátké elastáky. V těch je to naprosto bez problémů. A co se týče třeba pití a jídla, to je alchymie neskutečná. Já vím, že to je hrozně individuální, jo? Že každý někdo se prostě hodně napít na občerstvovačkách a tak dále, ale takové, jako se, jak to máš plus minus ty, nebo co si myslíš, že u toho běhu je podstatný? Tak na maratonu občerstvuju každých 5 kilometrů, nebo snažím se, pokud najdu lahev, ale my, jakoby profici, to máme trošku ulehčený, že máme ty občerstvovací stanoviště. A normálním lidem bych doporučil taky občerstovat, ale nepřehánět to. Ono, někteří lidi mají tendenci to přehánět a pak jsou třeba žbuňka v břichu nebo se zbytečně jako zavodní. Spíš by jen tak střídně vypláchl pusu, případně občas cucl něco 2 lóky sladkého a běžel dál. Já používám ještě gel asi na 30. nebo 25. a 35. kilometru, takže 2 gely. A taky to zapiju vodou nebo nějakým jonťákem a běžím dál. Ale nevím, jako jestli úplně je to nezbytně nutný pro hobíky, ale podle toho každý jako si vyzkouší a neříkám, že to je špatný, jo? Doplní to tu energii, nebo pomůže to tomu výkonu, když stále udržujete tu hladinu krevního cukru a běžíte. Já ještě zabrou si malinko jinam. Já vím, že děláš běžecké kempy. To vlastně všechny tyhle ty návyky, tam ty, krom toho, že s těma lidma asi běháte a děláte nějaký tréninky, pojď mi ukázat, co vlastně, kdyby jsem k tobě já šel na běžecký kemp, co vlastně tam všechno se dozvím za informace. Tak, prvně tě pozvu na termín, to bude 4. až 7. 6. Bedříkově máme první kemp, protože náš původně první kemp nám odložila tady ta koronavirová krize a druhý kemp máme 18. až 21. 6. na Vysočině. A ptal se, co tam děláme. Ano, co poodhal mi, abych věděl program, kdybych tak měl jet. Program, první den, tam, když přijedeš odpoledne, tak si dáme takový lehčí rozkus, seznamovací s prostředím, protažení, nějaký rovinky. A jde se na večeru, po večeři je volná diskuze, kde se můžeš zeptat naprosto na cokoliv, ohledně běhu. Pořádám to vlastně se svým trenérem Robertem Števkem, takže ten má 40 let zkušeností v běhu, takže to je naprostá studnice vědomostí. Já už mám taky něco odběhaného, takže taky občas můžu poradit. Já jsem tam spíš takový jakoby komik, řekněme, že spíš na dělání kulturního programu a srandy, ale z odborného hlediska je tam trenér. No a pak se tam trénujeme v podstatě 2x denně, první vždycky fáze bývá tak v 10.30, ta je taková těžší a je buď zaměřená na nějakou buď na techniku, jakože abeceda, rovinky, ale je to spojený vlastně i s nějakou intenzitou tréninkovou, takže intervaly, kopce, fartlek, to je různý, nebo dlouhý běh. A odpoledne bývá výklus regenerační, pak protahování, nějaké cvičení občas, a většinou máme ještě hotel nebo ubytování, kde je nějaká regenerace, takže se jde ještě do regenerace, do sauny. Po večeři opět volná diskuze, najdeš si tam kamarády, bavíš se, užiješ si víkend. Tak bych to asi zhrnul. Tak mně se líbil ten první den, ta večeře, tak já to zvážím, a když tak bych se přihlásil. Večeřek samozřejmě každý den, a i snídaně a oběd, jo, takže hladem tam určitě. No ne, pak už je to po té večeři je to běhání zase, to už mě jako vyděsilo. Ne, po večeři je to ta volná diskuze, před večeří je běhání. Jo, ten druhý den jo, jsem jo, se bál. Jiříku, ty jsi nedávno zaběh velmi vynikající čas, 2 hodiny 14 minut a nějaké drobné na maraton. Současná situace odsunula olympijské hry o rok dál. Ty a olympiáda? Stále je to můj sen, stále proto dělám maximum a doufám, že se to povede.
No, my budeme doufat s tebou. Jaký je ten limit, aby si se kvalifikoval na tu olympiádu, jestli nám můžeš Tam odhalit? jsou dvě kvalifikační cesty. Buď je ostrý limit 2.11.30, anebo dostat se do 80. místa v redukovaných tabulkách, ale v podstatě a tam vlastně v těch redukovaných tabulkách jsou potřeba dva výkony. A k těm výkonům, třeba kdybych zaběhl, řeknu, 2.13 v Praze na maraton, tak ještě dostanu, protože to je mistrovství republiky, nějaký jako bonusový body, které by nějaký ten čas zlepšily. Ale co jsem se díval původně, teďka na letošní rok, teď zároveň ještě přerušený do kvalifikačního období, tak bych musel na olympiádu zaběhnout čas okolo 2.12.0 a musel by to být ještě v Praze a vyhrát to mistrovství republiky. Ale teďka třeba, jak je přeložený pražský maraton na říjen, tak mě to jako moc nepomůže, protože to kvalifikační období na olympiádu teďka přerušeno až do 1.12. Takže časy, které zaběhnu teďka v tomhle období do 1.12. se vůbec jako do toho nezapočítávají. Takže to vlastně musím zase příští rok, jestli teda se nic nezmění a situace, jaká je teďka, tak se uklidní. Pojďme k poslední otázce, co já mám na tebe. Vidím, že tam spousta otázek je ještě od diváků, kteří nás sledují. Běhání, charakterizuj běhání pomocí tří slov. Já to nevím. Tak každý asi to, já bych se nepouštěl do toho charakterizovat podle tří slov, protože každý v tom může si najít to svoje. Jo. Někomu může říct třeba výkonnost, dřina, utrpení, někdo zábava, relax, volnost, jo. Každý to má jinak a já bych to nějak jako rozumím. Speciálně. Já děkuju, já v žádném případě nekončíme, když Instagram se vypne po hodině vysílání, takže je možný, že mezi tím se vypne. Já jenom děkuji za cestu kolem světa, druhý díl, kdy jsme navštívili Afriku s Jirkou Homoláčem. Vidím, že spousta z vás píše otázky, určitě pište, jenom vás pozvu na třetí díl, opět to bude povídání s člověkem, s Otou Loukou. Je to člověk, který vylez bez kyslíku o himalajskou 8000ovku Čoju. Takže kdo budete chtít vědět, jak se žije v Ázii, jak se žije zejména v Himalajích a přežívají se tyhle ty velehory, tak vás zvu opět za týden v 10 hodin. Tentokrát to bude na mém Instagramu, protože Ota nemá Instagram, takže jsme to vymysleli takhle. No a teďka jsou otázky. Předpokládám, Jirko, zodpovíš i otázky diváků asi. Vidím, že tam nabíhá spoustu a spoustu otázek, takže teď je to už jenom tvoje. Já děkuji a budu dál sledovat. Jo, já se na to dívám právě teďka a díky za spolupráci, Davide. Za z těch otázek tady není moc, se dívám. Tak můžeme odpovědět společně. Viděl jsem tam ty ještě, ano, viděl jsem tam, určitě tam zaznělo, že se někdo ptal na termíny těch kempů. Jestli bys to ještě jednou mohl zopakovat, protože tam byly dvě otázky určitě na termín kempů. Už to teď tady mám, první, kolik spotřebu bod a s takovou kilometráží, tak jak jsme říkali, to znovu zopakuju. Třeba 10 až 20 párů. Pak tady plánuješ trénovat i mladší běžce. To už vlastně dělám, mám několik svěřenců mladých nadějných, takže v příštích letech nebo i možná v letošním roce se můžeme těšit na nové běžecké naděje, co budou brázdit silnice a dráhy. Teďka s tím máme. Ty termíny těch kempů, jenom jestli by se zopakoval, to si myslím, že je zásadní. Bude další kemp, takže první kemp bude 4. až 7. 6. v Bedřichově, v Jizerských horách. A druhý kemp bude 18. až 21. 6. na Vysočině. Takže kdo máte zájem, je napište buď tady do zpráv, anebo na běžecké kempy @gmail.com. A tady ještě je teda vůbec šance zaběhnout v rámci kvalifikace na olympijský maraton dva závody na maraton? No, to je otázka. Asi to možný není, případně jestli to kvalifikační období bude uvolněno to 1.12. Teď přesně nevím, kdy je maraton ve Valencii v prosinci, tak hleda, že by se dalo ve Valencii běžet maraton v prosinci a pak na jaře ještě jeden v Praze v květnu, tak to by se dalo zvládnout.
Další otázky nevidím, takže asi to ukončíme a... Jirko, děkuji moc krát ještě jednou, že jsi se účastnil téhleté výzvy. Vidím, že tam nás zdraví Tereska, masérka Rančeku, takže zdravíme taky. A děkuji ještě jednou, že jsi teda účastnil cesty kolem světa za 7 týdnů. Jsem moc rád, že jsme byli hosti na tvém Instagramu a přejeme hodně štěstí v téhleté době a vám všem pevné zdraví, ať se daří. A Jirko, díky ještě jednou moc. Díky tobě za spolupráci, Davide, měj se fajn a hodně štěstí do dalšího dílu příští týden.